Dovolte mi, abych vás tu přivítal. Moje jméno je Michal Pacovský, jsem prezident Českého výboru Geremka hodnostního uvedení překladu jeho knížky na trh. Já od tankistů, já od parašutistů a my jsme vždycky soupeřili. 100 is a very, very unique history in the world. To bring you something that will be also an historic. Z Izraele přivezme něco jedinečného, také něco historického. This symbolický dar, který za prvé vyjadřuje tu neuvěřitelnou historii a to historické architektonické drama tisíc let hlavně města Prahy, ale také umění českých sklářů. Thank you very, very much. Tak nepřinesl, protože otevřít tu krabici bylo tak komplikované. Next time. But I can't read the book, because I don't know yet. Odvedl úžasnou práci, ale já jsem překlad nepřečtu, protože česky neumím. Now we spend few days together. Thank you.
Tak si myslím, že jako to vyhraje, že jo? Tam bude něco několik let.